ty křemíčky, tak vyhraje. Tak konec, tak dejte jinou. A teď dáme, hej, jakou já chci. Co, já nechci tohle. Co myslíš, že tam? Bejbol, drž, ani nápad. Dejte auta. Ne, už končíte. Auto mrštěný. Promiň, já s tím blbnu. Ne, ty jo, to ne. Tady jde vytě. Ty jo, Honzo. On s tím blbnu, já jsem dal OK. Já jsem nespamatovala. Ty jo, načti se. Já to musím přepnout, protože tohle jsem teda nechtěl. Já jsem dvojka. On to musím přepnout, že ale jenom blbnout. Já to zrát. Kolečka. Tamhle se vytážku nějaký. Necháme si to video? Jo. Chceš video? Nechci. Ne, my ti ho necháme, to bude dobrý. On nebude za to hrát my. To bude hrát auto. Jak byli dobrý. Jak jsou dobrý. Dvojka to zaobla. Ne, mám to pro dva. Já mám jedničku. No. Jako já to neovládám. Jo, tak já to ovládám. Křížek. Tak hraj. Já budu zaručená. Mane. Ne, počkej, počkej, já ti prý. Já musím dělat toho. Já to je doba, hoší. Automatik, no. Automat. Když jsem motorismus, musíš něco mačkat, aby ti to jelo rychleji. No, řazení. Na řetězu, jinak by běhal po celý drábe. Jo.